platíte, jsou následky takové srážky nezodpovědného chování a každá taková akce, která pomůže zabránit byť jediné srážce, má svůj smysl. Takže my samozřejmě takovou tu akci vítáme, podporujeme a rádi bychom, aby v reálném životě těchto případů bylo co nejméně. Je to zhruba 14 dní, co se vrátil tým záchranářů z mezinárodní soutěže v belgickém Namuru. Ten tým obsadil ve světové konkurenci 3. místo. Můžeme být na našich hasiči právě hrdí.